Tak rádi, dnes jsme po velkém boji prohráli. Jak hodnotíš tohle třetí utkání playoff? Já myslím, že jsme hráli dobře, bojovali jsme. Dostali jsme dva góly, no, rychlí za sebou v oslabení a pak hnedka lajna, co tam pak šla, no, tak jsme dostali rychlýho druhého góla. Ale nezabalili jsme to a hráli jsme dobře. No, tu druhou třetinu, třetí jsme hráli taky výborně. Tam škoda, že jsme měli dvojnásobní oslabení a jim to tam padlo. No. Jinak si myslím, že i v prodloužení jsme byli lepší. A bohužel ty nájezdy zvládli líp. No. Asi budou rozhodovat přesilovky. My jsme dostali dvě branky v početní nevýhodě. Ty hodně hraješ oslabení. Asi Prostějov je hodně těžký soupeř na bránění. Jo, určitě, oni to mají sehraný tam. Hrajou to výborně, ale bránit se to dá. No. Ubránili jsme jich spousta, bohužel jsme dvě dostali. No. Musíme se v tom zlepšit a zítra v tom být úspěšnější v tom oslabení. No. Dnešní utkání provázelo taky dost několik tvrdých střetů. Patří tohle k playoff, nebo už je to třeba někdy za hranou podle tebe? Tak já myslím, že tohle je playoff, no. Že prostě se jde na krev a každý prostě proto chce udělat všechno. Dnes tady byla poměrně bouřlivá atmosféra, na druhou stranu někdy úplně nevybíravá vůči našemu týmu. Pozbudí to nebo to naštve naopak? Ne, tak bere se to, no. Je to playoff, prostě nás to nerozhodí a jedeme furt dál. A my jsme v Kladně zvyklí na ledascos, nicméně tady ty teplotní podmínky, museli jste si na to zvykat, je tady zima jak v Psinci. Tak já myslím, že už je to jenom o trochu horší s tou zimou, ale je to v pohodě. A jaký je teďka program Ačka? Půjdete na večeři a ráno rozbruslení a jde se dál? Přesně tak, teďkom večeře odpočneme si a zítra rozbruslení, večer zápas, který jdem vyhrát.